34-2, pěkný. Milí plavci, vítám vás na této čtvrteční dopolední seanci tréninkové. Idea kontaktu BB vznikla shodou okolností. Můj spolužák z fakulty tělesné výchovy a sportu, Martin Kovář, měl úraz během studia. A poněvadž jako sportovec chtěl pokračovat v tom sportu a hledal nějaký sport, kde by se po té, co jeho tělo bylo po tom úrazu významně limitováno, mohl svobodně projevit a cítil by se jako skutečný sportovec. A postupně Martin pojal takovou ideu, že uděláme plavecký týden pro více lidí, který poznal v rehabilitačním ústavu. To jsme zrealizovali, já jsem byl z toho trochu vyděšen, poněvadž jsem studoval trenérství plavání pro nepochroumané, anticky vyhlížející jedince, kteří nemají žádný handicap, a o plavání lidí na vozíku nebo jinak postižených jsem nevěděl vůbec nic. No a tak jsme se do toho takhle pustili, vlastně do takového pole neoraného na zelenou louku, a mě to pohltilo. To plavání a ta voda skýtá ten mimořádný a jedinečný rozměr, že lze nechat ten vozík nebo jinou kompenzační pomůcku na břehu a člověk znovu ovládá to svoje tělo vlastní silou. Na začátku je důležitý, aspoň pro mě teda bylo důležitý, začít k těm lidem přistupovat jako úplně k normálním lidem, jako když člověku je jich nějak líto, nebo tak to vůbec takhle nefunguje. Jako spousta z nich jsou moji kamarádi, kdy zajdem večer do hospody na jedno s těmi staršími a ty mladší to jsou jako takový sourozenci skoro. Opravdu vidíme se hodně často, hodně jsme se zžili, ale na začátku bylo opravdu nejtěžší se nastavit na to, že jsou to úplně normální lidi a normálně si má jedna, což spoustě lidem dělá problém. No, jsi dobrý. K dobrovolnictví jsem se dostal tím, že jsem nejdřív sám potřeboval pomoc. Chodili jsme vlastně do bazénu po tragické nehodě, kdy jsme byli všichni docela polámaný a potřebovali jsme nějakou rehabilitaci, a tím jsem vlastně se napojil na kontakt. V podstatě všichni do toho programu přišli jako dobrovolníci a nebo jako pracovníci civilní služby, tenkrát, když ještě byla. A vlastně na tom začátku třeba neřešili ty kluci nic jiného než tu civilku, že jako nepůjdou na tu vojnu, ale je pro mě taky takový krásný a niterný, že vlastně i po skončení té civilky u nás zůstali a pokračují dodnes, a umožnilo to právě to, že vlastně jsme mohli ten program rozjet takhle na těch čtyřech místech v republice. Těch dobrovolníků v každém tom středisku je v okolo 20, 25 až 30. Řekněme, že mezi těma 70, 90 dobrovolníkama stabilníma máme, a další třeba se zapojují i jednorázově do těch závodů, které pořádáme. Žádné překvapení, 50 znak, 100 prsa, 200 volným, kraulem, to je za dnešek, a na zítřek mě čeká 50 volně a 100 volným způsobem, a určitě tady bude nějaká štafetka. Nic dalšího tady nečtu, akorát, že si mám zítřičko,
to mám, takže myslím, že jsem připravena na závody. Trošku nervozita je. Teď jsem docela vypadla z tréninku, tak uvidíme. A na co myslíš, vlastně plaveš? Na nic. Ve Varech jsme vlastně oficiálně ustanovaní od roku 2001, ale předcházelo tomu rok plavání pod v rámci mateřského centra. A do těch kurzů plaveckých, které předtím byly pro vlastně zdraví děti, pro rodiče a děti, tak postupně přicházely maminky s dětma, které měly nějaký tělesný handicap, a protože jsme moc nevěděli, jak plavat s dětma s tělesným postižením, tak jsme hledali nějakou cestu. A v tom roce 2000 zrovna bylo projekt nadace Pomozte dětem, kde šel 20-minutový příběh o kontaktu, a uviděla jsem, že vlastně to šéfuje můj bývalý spolužák ze školy Honza Nevrkla. Ze začátku jsme měli opravdu, já nevím, 5 až 10 zakládajících členů, a vlastně teď tady ty děti, co plavou na závodech, tak jsou to vlastně naši první plaváčci, který, když přišli poprvé, tak prostě neuměli strčit v obličej do vody a báli se vydechnout do vody. A teďka jsou to prostě excelentní plavci, kteří prostě tady na 10. ročníku pohárku skvěle plavou, takže jako je ta práce, i ten věk je vidět, jak vyrostli, ale je ta práce, kterou prostě udělali, tak je parádní. Domácí tým přihlásil do tohoto závodu 30 plavců a přivítejme pořádající SK Kontakt Karlu. Samozřejmě ze začátku je to jako, a to s ním půjdu na záchod a nebude se cítit trapně, tohle, ale na to se člověk časem přijde a z nich neděláme chudáčky, že když máme nějaký úzkostlivý maminky a tak, tak se snažíme je trošku odstranit a dokázat tomu dítěti, že vlastně může žít plnohodnotný život, a on když to vidí kolem sebe, tak do toho zapadnou většinou všichni rychle. Chytlo mě to přátelství, ty lidi, jak se k sobě chovají, všichni jsou tady úplně hrozně v pohodě, neřeší ty normální problémy všedního života, aby se dalo říct, i když samozřejmě taky, ale prostě chovají se všichni jinak než v normální společnosti třeba, i když, ale řekla bych jako líp, no. Rodiče jsou ze začátku ti největší dobrovolníci, kteří musí někam ty děti dovést, musí s těmi dětmi jezdit zpočátku třeba na závody, pomáhat jim, i na těch trénincích asistovali, zaskakují za sebe, někdy třeba ten rodič nemůže, tak jede někdo jiný, a je to v podstatě velká parta, která prostě spolu funguje, je to takové soužití. Pak si myslím, že ty rodiče jako to nevnímají, že musí pomáhat jenom tomu svýmu, jako prostě to je, je to jedno společenství, které funguje tím, že v té pospolitosti. Váru jsme přivezli z porodnice po půl roce v inkubátoru, tak zhruba po roce jsme začali přemýšlet, jak s ní dál rehabilitovat a sportovat a co budeme s ní dělat dál. A napadlo nás právě ta voda, že by to mohlo být ideální, tak jsme hledali lidi, našli jsme nějaké začátky miminkovského plavání, chvíli jsme zkoušeli ve vaně, v malém bazénku, pak jsem ji učil já, ale pak jsme došli do takového bodu, kdy moje znalosti, metodiky plavání na ní nezabíraly, protože samozřejmě neměla tu motoriku takovou jako zdravý člověk, a tak jsme chvíli tápali, a pak se nám náhodou, šťastnou náhodou, dostal do cesty kontakt BB,
A tehdy jsme to ještě nevnímali jako něco takového úplně velkého a životního, ale teď s odstupem času vidím, jaký to bylo obrovský štěstí, protože ta bára tam nejen se dostala jako plavecky dál, ale našla obrovskou skupinu lidí, sympatických pomocníků, skvělých, takže to bylo obrovský štěstí pro nás i pro ní. Samozřejmě zní to dobře, byla jsem, já nevím, 6., 7. na mistrovství České republiky. Je to určitě takový jakoby závod, který trošku vyčnívá na ty ostatní. Samozřejmě všichni chceme předvést na konci sezóny to nejlepší, i když se to ne vždycky povede. Rozhodně to není žádný splněný můj cíl nebo ambice, ale spíš to prožívám tak, jako že jsem, když byla malá a dozvěděli jsme se její diagnózu a celý to prostě nemocný mládí jsme prožívali s ní, tak jsem si nedokázal představit, že jednou bude plavat prostě takovým způsobem, jak plave, že v 19 letech, když jsme ve 14 letech přemýšleli o tom, že by mohla plavat prsama, tak teď už zvládne prsa, král, znak a v podstatě začíná motýlka, jo? Takže to byl pro nás takový nepředstavitelná meta a proto i prožívám tady ty její závody tak intenzivně. Samozřejmě mi říká, a musíš se rozplavat tím znakem? Já říkám, já nechci, protože já toho znaka nemám ráda, protože nevidím za sebe a nevím, kdo tam za mnou je. Ale to jsou takové jako drobnosti, no. Teďka ví, že už jsem dospěla, už vím, nebo už si to dokážu nějakým způsobem zařídit tak, jak potřebuju já. Je to vrcholení, kde se dozvíme výsledky těch celých závodů a určitě je to taky taková větší společenská akce, kde prostě máme možnost se setkat všechny ty SKčka a všechny ty prostě lidi, co byli na těch závodech, se mají možnost setkat na takovýhle společenský akci a po závodech tam většinou bývá jako i hudba, živá hra, je nám to kapela a máme možnost se tam jako sednout a popovídat. Milan mám rozpřísným výrazem, přišel nechce to takhle snad slyšet, já mi to nevěřím, Milan získal nejvíc těch bodů. My máme do té naší vize a do toho poslání kontaktu BB vetknuté plné obrácení se k potřebám druhých a komunikaci nesenou na bázi pochopení a porozumění. A ono to není jednosměrný. Teď se mi třeba stalo na tom jednom kurzu, že ten plavec říká, Honzo, mohl by si se mnou jít na záchod? A já říkala, ten můj asistent, on je mu trochu špatně a já ho nechci budit, dokud to nebude nezbytně nutný. A tak on třeba byl díl vzhůru s těma jinýma dobrovolníkama, ale to je právě, myslím si, to plné obrácení se k potřebám druhých, že jako ten člověk, který je na tom vozejku a nemůže si třeba na ten záchod dosednout sám, tak vnímá to, že ten člověk, který má všechny ty údy, tak třeba potřeboval trochu posedět a on mu porozuměl. Dnešní plavecké lekci, nazdar! Rozchod a rozjezd!